Nedávno jsme si v Tlapka TV povídali s Radkou Spudilovou o tom, co je to separační úzkost. A dneska se za ní do Malešic vydáme znova a ráda nám poradí pár cviků a triků, jak separační úzkost řešit. Tak, minule jsme si říkali teoreticky něco o tom, co obnáší separační úzkost. A dneska si ukážeme nějaký praktický cvičení, které by mohly vám pomoct s tím bojovat. A úplně na začátku bych ještě chtěla říct, že to, že pejsek nechce být sám doma, neznamená nutně, že má separační úzkost. Někdy se stane, že člověk trošku neodhadne plemeno, který si pořizuje a na pejska potom nemá dost času. Takže pes, který nemá možnost se vybít dobře, vyběhat, venku, tak samozřejmě potom má spoustu energie a může doma ničit, může doma štěkat, může mít všechny tyhle problémy, o kterých jsme se bavili. Takže je důležitý správně odhadnout, jakýho pejska si pořídit. Je důležitý poskytnout mu možnost vybít energii a i ho zaměstnat psychicky, to znamená cvičit s ním, trénovat ať už nějaký sport, nebo hrát s ním různý hry, anebo s ním prostě jenom chodit ven, záleží, co toho pejska baví. Ale je potřeba, aby měl možnost se realizovat nějakým příjemným způsobem. Protože chceme pracovat s tím problémem po dobrém, tak potřebujeme nastavit situaci tak, aby pejsek mohl být úspěšný a ten úkol zvládnout. To znamená, že to odcházení naše nebudeme trénovat na tom odcházení z bytu, který už ten pejsek má spojený s chováním, který vlastně chceme změnit, ale zkusíme mu vymyslet nějaký jednoduchý úkol, který splnit dokáže. Takže můžeme trénovat nejrůznější formy odložení, pomalých částech, to znamená nejdřív pejska naučíme vydržet chvilku, a potom postupně přidáváme naši vzdálenost, dobu, po kterou musí sedět. Můžeme odcházet za dveře, za dvoje dveře. Všimněte si toho, jak Ráďa se svou belgickou ovčandou myší postupuje po malých krůčcích. Je to proto, protože separační úzkost vzniká dlouho. To znamená, že i při odnaučování tohoto chování je potřeba respektovat, že to zabere nějaký čas a musíme postupovat pomalu, po malých kouscích. Dejme tomu, že se dostanete se svým pejskem na dobu 2 hodiny, kdy umí zůstat doma sám a je v klidu. V tom případě, když budete potřebovat opustit byt na delší čas, třeba na půl dne, tak ho doma nenechávejte samotného, nezvládl by to. Radši zajistěte hlídání, změňte program, anebo ho vemte sebou. Musíte respektovat, že zatím víc než 2 hodiny nezvládne. Pobyt v kleci trénujeme samozřejmě taky po dobrém a můžeme začít, když si pejska přineseme domů, ať už se jedná o štěňátko nebo o dospělého pejska. A může to vypadat třeba tak, ten trénink, že necháme klec otevřenou a když se rozhodne, že v ní bude a udělá si z ní takový pelíšek, tak ho tam odměňujeme, můžeme ho dokonce v kleci i krmit. A se zavíráním začneme později, až když už je v kleci rád a chodí tam odpočívat a nemá z toho žádný strach. A já ještě dodám, že to, jak naučit pejska, aby měla rád svůj pelíšek potažmo klec, jsme se učili v prvním díle školy triku. Tak zahrábněte do archivu. Rádi moc děkujeme za rady a tipy a vám a vašim pejskům přejeme spoustu krásných a klidných dnů bez úzkosti. Tlapku na to!